Dobrý podvečer, vítám vás na tiskové konferenci první v Příbram s trenérem Romanem Nádorníkem, klasické hodnocení a pak prostor na otázky, takže Romane, máš slovo. Tak pro nás je to samozřejmě zklamání, protože ten zápas jsme chtěli za každou cenu zvládnout. Bohužel od začátku zápasu se na nás projevila ta tíha toho okamžiku, že ten zápas prostě musíme zvládnout a chyběl nám větší pohyb. Měli jsme problém dostat se do toho bloku, který tam v pěti hráčích vzadu a před nimi se čtyřma hráčema s ním vystavil. Hráli jsme pomalu a nevypracovali jsme si v prvním poločase žádnou pořádnou šanci. Měli jsme tam přibejkový situace, akorát, který jsme měli nějakým způsobem vyřešit. Druhý poločas, tak si myslím, že se ten náš pohyb, ale mě ta hra s tím míčem, že se nám trošičku zlepšila, ale ke gólu to bohužel nevedlo, i když jsme tam trefili nový tyč a hlavně asi Marko Alvir tam na ty zadní tyče měl dávat gola po tom centru. Za jediný, za co můžu mužstvu pochválit, že jsme vlastně druhý zápas uhráli nulu, že jsme dostali góla, ale jsme potřebovali ten gól dát. A to se nám bohužel nepovedlo, aby jsme se gólově prosadili a otrhli od toho spodku. Romane, děkuju. Tak teď prostě na otázky. Dobrý den, byl se Charlie Duna. Našel byste tam něco vůbec pozitivního, protože ten první poločas byl s obou stran takový hodně rozháraný. Nebylo tam prakticky nic, až po půli se začalo hrát. Tak ten první poločas byl z obou stran, oba dva mančafty hráli strašně moc a nikdo nechtěl udělat chybu a oba dva mančafty to svazovalo, že bylo tam hodně nepřesností z obou, od nás i od Zlína. Prostě ta tíha toho okamžiku tak převážela ten první poločas kvalitu té hry. Druhý poločas už jsme začali trošičku hrát, ale říkám, pozitivum je to, že jsme nedostali góla. My jsme dva zápasy nedostali góly, když tam vyberu Slávě jako dva zápasy doma, ale bohužel by potřebujeme toho góla střelit, aby jsme byli úspěšní a to se nám nepovedlo. Takže to, že jsme uhráli nulu, bylo pozitivní. A to, že druhý poločas se náš projev zlepšil, ale říkám, chyběl nám tomu góla, ten jsme bohužel nedali. Není asi co. Dobře, děkuju vám, trenérovi. Skvěle. Děkuju.